V sobotu 5. září se hráli bučovičtí pelikáni další dvojutkání play-off o extraligu v baseballu. Na domácím hřišti přivítali tým Techniky Brno a rozhodovalo se, kdo obsadí poslední místo tabulky. Utkání začalo vyrovnaně a v první směně se týmy podělili po bodu. Ve druhé se však hosté trhli o dva body. To nastínilo další průběh baseballového klání. Ve třetí směně ještě domácí stáhli na 2-3, ale v dalším průběhu navyšovali hosté z Techniky. V páté směně na 4-2, v šesté na 6-3 a v závěrečné deváté na 9-5 pro brněnský tým. Ve druhém utkání začali domácí pelikáni podobně jako v prvním. Po první směně však hosté vedli 1-0. Ve třetí směně bučovičti vyrovnali, aby Technika opět v páté směně strhla vedení na svoji stranu poměrem 4-1. V sedmé směně domácí snížili na 2-4. Dokonce v osmé směně vyrovnali na 6-6. Když i devátá výměna rozdala po bodu každému týmu, rozhodla nakonec desátá směna, ve které hosté získali bod a zvítězili i ve druhém utkání 8-7. Pelikáni zůstali na posledním místě tabulky. Poslední zápas vzájemných utkání se hrají na domácí půdě 13. září od 14 hodin s týmem Nuklear Střebíč.